je můj první tenhle stav. Musíte často psát, aby ty moly utekly. Já vždycky řeknu nějakou větu a udělám pauzu, abyste si to mohli napsat. Výborně. No. Já to opakuju už právě, já si nestíhám psát ty poznámky, protože to opakuju pořád. اللي يحب كمان يتفرج في سيكونسات ماهيش نورمال ما عليه كان يشيل الباشم بتاعنا اسمها عما تايسون شد روحك من الضحك